Nazdár, tady Peflo a Lukison, hlásíme se vám z dalšího dobrodružství. Zrovna jsme v Egyptě a my tady do úvodu toho videa jsme si připravili takovou jako osnovu, aby jsme na nic nezapomněli, protože potřebujeme, aby to bylo strukturovaný a těch informací je dost. Takže Peťa, proč jsme se vydali do Egypta? Protože nám to doporučily dvě kamarádky, Danča a Anička, obě moc zdravíme. Tak je tady málo lidí, protože covid, což samozřejmě není úplně pozitivní věc, ale vzhledem k těm lidem je to pozitivní. Přesně, a doufám, že ty lidi, co tady jsou negativní. Takže je to všechno sluncem zalitý a můžeme to. Další věc je, že se zlevnily hotely, tady jsme si mohli užít trošku luxusu. No a v neposlední řadě jsme tady prostě ještě nebyli, takže jsme se sem vydali a je to fajn. Je to fajn. Bod číslo 2, jak jsme se připravovali na cestu. Uvalili jsme na sebe dobrovolnou karanténu. Obecně se jako málo potkáváme v těle těch dobách, ale teď jsme byli na sebe opravdu tvrdý a 14 dní jsme nevylezli z baráku. V půlce karantény jsme si ještě došli na antigenní testy, aby jsme věděli, že to máme tak nějak jako pokrytý, aby jsme případně dokázali ještě zrušit věci, které zrušit jdou. Před odletem jsme šli na PCR testy a pak už jsme svištili. Letadlo bylo úplně narvaný. Bylo takový jako klasický, jak byste si představovali. Dokonce se na konci i tleskalo, když jsme přistáli, což už jsem dlouho nezažil. Pořád je to v nás krása. No a byli jsme v Egyptě. Super. Bod číslo 3. Peťa, jaký je plán naší dovolený? Nejlepší plán je nemít plán. Budiš, ale ty... Plán dovolený. Začínáme, nebo začali jsme v Soma Bay, aby jsme si odpočli v krásném hotýlku, dobrý jídlo, pohodička, absolutní relax. Ale běhali jsme. Běhali jsme, cvičili jsme, plavali jsme, četli jsme si. No. Super to bylo. No a potom už jsme si říkali, že je tohle nošení dost a přesunuli jsme se do Luxoru, kde je spoustu možností na objevování starého Egypta, takže památky, různý. Co nám do toho kecáš? And the raven said nevermore. Ještě bych tě, Peťo, doplnil, pokud dovolíš, jak jsme se přesunuli ze Soma Bay do Luxoru, protože těch možností je jenom pár. Nemůžeš jet s vlakem, nemůžeš letět, pokud nemáš soukromý letadlo nebo vrtulník, což ještě nemáme, takže buď můžeš jet jako MHDčkem, busem, a nebo si zaplatit řidiče, což je taková, si myslím, nejjednodušší, nejpohodlnější varianta, kterou samozřejmě zaplatíš, tu jsme volili my. To, co je důležitý, je vždycky se zeptat na hotelu, co k tomu potřebuješ, protože jsou tady různý nějaký jako vládní restrikce a ty musíš mít povolení, nebo oni o tobě musí vědět, odkaď, kam jedeš, a tohleto povolení ti jako vlastně ten hotel zařídí. A prokazuješ se s ním na různých checkpointech, který po té silnici potkáváš. Myslím si, že to je dobrý to mít, protože na těch checkpointech mají i kulomety. Hlavně bez toho to nejde, podle mě. To víš, že ne. Cestovat autem po Egyptě nejde bez tady těchto povolení. Jo. Tak bych to zhrnula. Jo, říkají, že to je pro tvoji bezpečnost. Asi jo. Co by ne. Nazdar, kamarádi. Máme tady první výlet. Teď jsme právě v Údolí králů. Je to super zajímavý a to jsme ještě nic moc neviděli. Pak doporučujem všem. Slyšela jsi to? No. Tam něco volá. Dár? Dár. Takže, jdeme dál. Nahoru? Nahoru. Let's a potom tamhle ta napravo.
Musím říct, že si to nedovedu představit tady, když je to plný turistů, když není korona, protože už no. Takhle mi to přijde jakoby v těch hrobkách náročný docela. A asi bych tady to nedal. Těžce bych to nedal. No, jako já si myslela, že tady bude méně lidí i dneska, musím říct. Nevím, sobota. To asi na tom nezáleží, ne? Co víš, že? No, v sobotu se chodí na vejlety. No to jo, ale když jsou lidi na dovolení, tak chodí na vejlety furt. A myslíš, že jsou všichni tady na dovolení? Jo. Tak jo. Tak hodnoť, Peťa. Líbil se mi ten Rameses, jak tam byla ta velká hrobka. To se mi líbilo, takhle jsem si to představovala. A jinak je to takový čípácký. Ty Petruše, vole, tobě není nic svatý, nic ti není svatý. Ne, pěkný to je, no. Thank you. Welcome back. Thank you. Tak údolí králů máme za sebou. Bylo to zajímavý, důležitý asi to, co je potřeba říct, je, že za normální situace tam se stojí před každou tou hrobkou 20 až 30 metrový fronty na tom sluníčku a Peťa ukazuje dokonce i 40 metrový, slyšela. Ale my nejsme úplně jako fandové historie, že bychom to nějak prožívali, takže doporučujem si dvakrát rozmyslet, jestli vám to za to stojí potom to tam jako stát, protože to jako je super zajímavý, ale nebylo to úplně jako, že bych si z toho sednul na prdel. No, tak tohle to bylo zajímavé, ukazovali nám jako vlastně tradiční formu, jak zpracovávali alabastr a kámen, to je super. Samozřejmě jsme skončili v krámečku. Máte někdo jako zaručenou metodu, jak smlouvat? Tyjo, já jsem v tomhle strašně špatný a mám pocit, že jim vždycky rozdám všechny svoje prachy. Jsme v chrámu Hot Chicken Soup. Říkal pan průvodce, ale je to chrám královny Hatshepsut. Hatshepsut? Hatshepsut. Teď už se neříkne. Prozkoumali jsme chrám královny Hatshepsut a to je asi všechno, co na tomhletom břehu máme v plánu. Teďko se budeme přesouvat zase zpátky na druhý břeh, kde bydlíme a tam se podíváme na další chrámy. Tolik historie, tolik historie.